Protože byly to jakoby dva důvody a jeden z nich byl, že minulá deska z roku 2007 byla plná hostů, to byl jeden důvod, tak jsme chtěli zase udělat bez hostů a druhý důvod byl, že máme desetileté výročí, tak jsme vlastně se chtěli vrátit vlastně k původnímu záměru, že jsme to nahrali tak, jak jsme dvě. Zobaczysz, jak słowa te wygaszają w przestrzeni, bo wcale nic, nic się nie mieni. Słowa te nie chcą słuchać mnie, ześlizgują się z moich warg. I spadają na ziemię, wystraszone chowają się w kąt i wracają nie wiadomo skąd. Načí obal v jinou barvu, je taková bílá a tak je jinačí, je zase o kus dál, je víc ponořená jakoby hlouběji, jde více po pocitu a jsou tam improvizace. Je tam na rozdíl od pořád skládaných písniček, jsou tam také improvizace, tak v tom je jinačí, je tam Hank, to taky nikdy nebylo předtím a no a tak je taková, je jinačí, no. Je starší o 3 roky než ta předchozí. Mladší, ne? Mladší? Mladší. Mladší. Říkám, že mladší. Je taková čerstvá, my ještě vlastně nevíme. My ještě nevíme, no je, je. Zvonečka zavadí, včas se šelikáčíš, babušenka půjdeš, pojďte, že dlouho to trvá. No to teď to
teď to probíhá, že jo, to jsou teď ty koncerty ke křtu a k oslavě. To je vlastně všechno, my to tak jenom tak skromně oslavíme těmi pár koncerty. Oslavíme to třemi koncerty vlastně s těma hostama, s kterými jsme si dneska zahráli. A pak to budeme oslavovat dál sami dvě na koncertech. No. Všech možných. No, pokud spolu vydržíme ještě. A desku nechystáte třeba? Klip nechystáte třeba? My ne, jestli někdo jiný, tak možná. Ale kdyby to někoho napadlo a chtěl by, tak klidně se může kdokoliv ozvat. Jak máš tu kameru třeba, tak... Nám se líbí animované klipy a takové jako, kde nejsou lidi. Tak kdyby někdo šikovnej chtěl teda fukám udělat klip, tak nejsme proti, viď? My nejsme proti, ale my to z toho prostě neumíme sami zařídit. A my se ani potom nějak nebojíme o tom. Na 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 na